Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl se opět vracíme k létu. Minulý díl jsme si představovali značku Monary a jejich první kolekci podzim-zima. Vidíte, že barevnost se nám tak jakoby prolíná, ať už to léto nebo ten podzim jsme na prahu v podstatě. Máme začátek srpna a tím pádem nás čeká ještě určitě spoustu krásných teplých dní. Tento díl se zaměříme na dovolené nebo na takové hodně volnočasové uvolněné modely, ale ne sportovní, ale zabrousíme trošku do romantiky a právě do toho uvolnění, ať už teda budete někde v České republice anebo míříte k moři, kde tyto modely zazáří absolutně. A my si ukážeme, jak je potom vlastně napojit do toho šatníku, když se z té dovolené vrátíme. Začneme rovnou tady tímto nádherným topem, který mám na sobě. No a nejlépe uvidíte ty čáry a kouzla na videu. Jste si mohli všimnout, že se nejedná jenom o top, ale je k tomu tato nádherná sukně. A o tom vlastně je tento díl. Ukážeme si právě, jak nakombinovat jednotlivé kousky, které se vám možná někdy zdají složité a nevíte, co v šatníku vlastně s tím vším udělat. Tady teda sukně, která je kaskádová. Říkala jsem vám, že modní trendy úplně jako takzvaně nehltáme, ale víme o nich a já vám už můžu prozradit, že barevnost, která je za mnou, patří mezi barevnosti, které budou jaro-léto hrát prim. Budou se tam objevovat právě pastely, hodně pastelově žlutá, hodně růžové odstíny. No a tady už máte vlastně kousky, které tak budou plynule navazovat do vlastně jara-léta 2022. Tady máme sukni, která je z jemňonkého materiálu, jako byste na sobě nic neměli. Kapsy, zase jsou tam kapsy schované. A vlastně ta dlouhá délka téměř ke kotníkům. Výborně vypadá ta sukně právě v kombinaci, jak jste viděli na videu, k tomu topu. Ale samozřejmě těch variací a kombinací je spousta. Například se svetříky značky Monary.
Prostě ty kombinace a ty variace jdou napříč těmi značkami a vidíte, jak nádherně si pak můžeme stylovat už trošičku podzimnější šatník, anebo kombinace do těch chladnějších dní, které poslední dobou, musím říct, že to léto trošičku schladily. A o tom právě je tento díl, jak si nakombinovat to léto, když třeba ráno jdete do práce, dejme tomu na 6 hodin a je chladno. Mám na sobě novou parku, která je skutku delikátní, má odstín off-white, takový jakoby až do smetánky mírně, takže bude sedět všem barevným typům. Všechny komponenty jsou ve zlatě. Zlato vždy dodá punc luxusu a mě teda hodně baví. Ona má takové paměťové efekty, vidíte, že trošičku šustí, je to takový jako fajn šusták. Má paměťové efekty, takže na třeba dovolenou ideální, protože čím víc bude skrčená, tím víc bude fajn. Můžete si tumílkem vlastně tady krásně tu pasovou linku definovat, takže ona bude hezky vypadat i vlastně k šatům. Vůbec se toho neobávejte a ta barva je absolutně kombinovatelná napříč celým šatníkem. Takže za mě úplně jo, tahle bunda se, značce Tova skutečně povedla. A co se jim povedlo ještě, tak na to se podíváme právě teď. Absolutně úžasné šaty z viskóz, jemňonké jako dech. A určitě si říkáte, co to je vlastně za styl šatu a co s něma všechno se dá udělat a tak dále. Jsou velmi zvláštní, mají vlastně zvýšený empírový pás. Dá se říct, že patří mezi takové bonbonky kolekce. Vidíte, že vám představují úplně nakonec ty nejzajímavější věci, co se týká střihových fines, jsou skutečně jiné. A to jsem si takhle nechala úplně nakonec. Co je na nich tak jiného, hned pochopíte. Je zde univerzální velikost, protože vlastně v pase ta guma je hodně široká, dá se natáhnout. Vejdou se do těchto šatů ženy, které mají i širší boky, protože té látky je tam dostatek. Kdybyste si mohli sáhnout na materiál, je to viskózový modal, takže něco tak příjemného na těle. No a těch spoustu šňůrek, tu mílku a toho všeho, co je tady kolem, tak to slouží právě k tomu, jak jste viděli na videu, aby se dali svázat na x způsobu. Tady spozorní ženy, které mají rády kreativitu, protože těch způsobů určitě vymyslíte vy na druhé straně ještě mnohem víc, než jsem vám ukázala ve videu. A aby toho nebylo málo, tak je máme ve dvou barvách. Říká se, že tyto barvy budou patřit mezi favority i nadcházející sezóny. Takže ty, které teď smutní, že už mají podovolené a že v takových šatech třeba s efektním rozparkem na boku nemůžou chodit do práce a tak dále, to chápu. Ale vůbec nevadí, stačí si je prostě jenom schovat na další léto, protože tyto šaty za mě číslo jedna absolutní, ať už vyberete tu nebo tu barvu. No a kdo by chtěl si vybrat obě na jednou, tak může zvolit tyto, které jsou na figuríně. Velmi příjemný materiál, já vám takhle přiblížím, je to nádherná vazba, kdy to máte na sobě, ten materiál, jako byste nic neměla, ale zároveň ho tam velmi mnoho, já vám ukážu.
Tam je té látky, takhle odhadem bych řekla, klidně i 5 metrů, protože kdybyste cítili tu gramáž, tak je jí tam hodně. Proč volit tyhle ty šaty, kde je hodně látky? Proč si nevybrat třeba něco střídnějšího? Když jdete, pofukuje vítr nebo i váš krok vytváří proud vzduchu a vy se vlastně takhle přirozeně tou látkou, jak vám ovívá nohy, ochlazujete. Zvlášť když tento materiál je přírodní a je zde i len obsažený, takže v podstatě ten len má chladivé účinky, bavlna je velmi komfortní na tělo a já bych řekla, že není nic lepšího na léto. Tady ty šaty jsou výhodné v tom, že když nevíte, jak bude, protože upřímně toto léto teď v tuto chvíli, já nikdy nevím, jestli bude teplo nebo zima, tak tady je právě výhoda, že mají teda delší rukávek. A co je ještě skvělé, tak buď můžete nosit takhle klasicky na ramenou, abyste skryla třeba ramínka pod prsenky. A kdo miluje střih bardot, to znamená stáhnout si to trošičku pod rameno, tak lze vytvořit také. Můžete střídat opasky do pasu, můžete nechat volné a vzdušné právě pro ty největší horké letní dny. No a jak jsem říkala, máte tam obě dvě barvy a nejenom ty, ale ještě spoustu dalších odstínů, ať už je tam šedá, rezavá, prostě nádhera, nádhera. Takže toto jsou takové šaty, které bych řekla, že jsou třešinkou na dortu celé té letní kolekce, takové hodně jiné, hodně mimořádné, hodně zvláštní. A já chápu, že na druhé straně jsou i ženy, které třeba nezvládají tolik prvků, tolik zajímavých akcentů, nebo třeba tolik látky, ještě k tomu nedozrály, k těm kaskádovým šatům. A já mám pro vás něco hodně zajímavého, ale trošičku střídnějšího. Pojďme na to. Jsou tady šaty, které jsem si zamilovala já osobně na první pohled, protože mají překrásnou barvu, svěží zelenou. Je tam odstín čokoládové, takže taková ta sofistikovaná kombinace. A teda velice, velice příjemný materiál. Sukně je klasická, úzká, velmi zajímavý řešený pásek, propletený. A co je na nich to top, tak vidíte asi na první pohled výstřihdové a velice zajímavě řešené takové krovkové rukávy. No, až je uvidíte na tom videu, tak si myslím, že zahoříte také, protože tyhle šaty za mě, kdo má rád trošičku klasičtější siluetu, ale chce něco extra, tak tyto šaty to rozhodně mají. Hodně kouzlili, ať už s tunýlky, nebo třeba s rukávy, které mohou být u topu a nemusí. Je tu hodně variabilních věcí a u toho kouzlení zůstaneme. Jak jste viděli ve videu, tak jsme si hráli s dlouhými náhrdelníky. Kdysi dávno jsem vám slibovala, že vám ukážu, jak vlastně tyhle ty náhrdelníky přetvořit v opasek. V opasek, který hodně často používá v kolekcích třeba Chanel a jiné značky, protože vědí, že i obyčejným džínům dodáte punc absolutního luxusu, když protáhnete třeba perličkový náhrdelník nebo opasek.
A to, že opasky jdou tvořit z náhrdelníků, to vám říkáme právě teď a tady. Klidně si přijďte vyzkoušet hned zítra na prodejnu do Opavy, kde bude připraveno spoustu dlouhých náhrdelníků. Právě proto, abyste si to vyzkoušeli. Kolegyňky vám rády vysvětlí, že jsou velmi výhodné vlastně tyto řetízkové náhrdelníky, kdy si pak můžete zapnout tu karabinku do kteréhokoliv očka, takže nezáleží vůbec na to, kolik centimetrů máte v pase nebo na bocích, záleží, kde to budete chtít nosit. Náhrdelník, který tady nosím, je trošičku limitovaný tím řetízkem, ale dá se taky samozřejmě proplést třeba v těch džínech jenom kousek, jenom přední partie a zbytek pozastrčit do kapsiček, dá se s tím hrát. Takže koho to zaujalo, kdo má hravou duši nebo se rád zdobí, nebo by rád třeba svůj šatník oživil jenom tak jakoby malinko a dá se říct i docela za dobré penízky, tak se dá jít i touto cestou. A vy víte, že vám rádi přinášíme jiné směry, takže jeden z nich je právě to udělat z náhrdelníku opasek. A v tuto chvíli já se s vámi rozloučím, přeji vám nádherný nadcházející víkend, snad bude slunečný, věřím, že ano. A nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Já vám musím všem poděkovat, protože jste prostě objednávali, psali jste nám. Moc mě mrzí a omlouvám se těm, kterým jsem musela napsat, že nelze třeba doobjednat zboží. My to budeme nadále sledovat a určitě na našich facebookových stránkách se dozvíte, kdyby bylo možné doobjednat značku Monary nebo jiné značky, tak určitě rychle píšeme. Nezapomeňte, že stále probíhají slevy u nás na stránkách, takže ještě se dá sem tam nějaký kousek ulovit. A já se na vás těším příští týden opět tady na YouTube Moda bez mola, ale Gabriela. Naschledanou.